To je hodně špatný teda tohle, ale... Nebo teda jako hodně dobrý pro ně. Pro mě je hodně špatný. Dvě hydry. Jeden drak. To, co jsem vlastně viděl, no, ty čtyři regimenty, tak to bylo ty nejhorší regimenty, které oni mají, že jo? Dva stíny a dvě sestry masakru. A jo, ještě mají šermíře, aha. Z nějakého důvodu mají nejhorší jednotku temných elfů. Přitom hargenečtí popravčí, nagaronské stráže, sestry masakru, tady jezdce na chladnokrevných. Nebo rytíře na chladnokrevných, ty krásu, to je armáda, jako to budu potřebovat tak dvě armády, abych to porazil vůbec. Já nemám ještě ani tak jako dobrý jednotky. Pěchota si vůbec neškrtla, střelci trošku. Já nemám... On to srovnává se zemí. Můžeme si navzájem obsazovat tu zemí, OK. A nebo bych mohl... Ale my nemáme... Máme? Nemáme? Nevím. Spíš, jestli oni jsou ve válce. Nejsou ve válce. Proč my jsme s nima ve válce? Krvavá pouť. No to je hezký. Co to je za frakce? To je ta nová frakce z toho... To je jak nějaký, jak bestie, že jo, v podstatě. Oni nemají vlastně nějak sídlo nebo nic. Pevnost úsvitu, budeme obchodovat. Víš, že budeme obchodovat. Tyranok, jediný tyranok nás nesnáší. Můžeme už? Kolo. Ještě jedno kolo. Tak, a co tady naverbujeme? Dva stromovce bys to chtělo asi i, si myslím, jsou docela fajn. Můžeme teďka přizpůsobit tu armádu vůči... Tohle to by se ve výsledku i hodilo, aby jsme se dostali do týle nepřítele, ovšem... Týl nepřítele nemá žádný střelce. Jediný ty stíny jsou. A to bude těžký odhadnout, kde budou. Budeme muset nějakým způsobem... Budeme muset nějakým způsobem odpovědět na ty armády. On má pěchotu s obrovskou zbrojí. Pak pěchotu bez zbroje. A nějakou jízdu a tři velký nestvůry. Nazdar Vojto. Kolik máš nahráno? Hodně hodin mám nahráno. Jako fakt kolik? Wow, ok. Jako kolik? Jako, kolik jako kolik? Počkej. Ten náš hrdina zemřel, jo, to je ten problém. Služebnice. Počkej. Kolik? Služebnice, úroveň 3, super. A vedebujeme služebnici. Plodná služebnice, no nenavr... I tohle je za ten vliv, pitomej. Aha. No, ty levný jsou tak jako k ničemu, rychlost 10%, to je úžasný. Plodný, no, růst, to mě tak jako štvavý. O tohle je dobrý teda, ale bonus, obrana, útok, zblízka, síla zbraní, umožňuje útoky ohněm. To je hezký, za 40 ale to je nehezky drahý.
Přemýšlím, jestli to neudělat jenom... Neumím psát. To není o psaní, hele. To není o psaní. Nic mi úplně do něj nechce. Ale jo, tak se plásnem přes kapsu, Varian. Handmaiden of the Everqueen. Naverbujeme jí. Naverbujeme jí teda až 2.12. A, ale to se hodí při boji proti temným elfům, to myslím, že budeme dělat. Trošku. Jo, Vojto, přesně tak. Tak, no, vlivu máme teda opravdu pomálu. Co my tady teda postavíme? On má hodně pěchoty. Zbroj prorážící, to potřebujeme. My potřebujeme hodně dělen z těch joudů, protože ty jeho stovkový nagaronský stráže a ty popravčí nám udělají velmi, velmi slušnou paseku. Průrazné střelivo. Já docela silně uvažuji o 3. regimentu sester. Výhoda proti pěchotě, no a přemýšlím o dalším regimentu jízdy. Ta jízda bude docela zásadní. Uděláme víc jízdy. Necháme je přijít k nám a napadneme je z boku. Ok, to by mohlo být. Tady máme Nelosy, to je další. Hrdina, my potřebujeme, doufám, že ta Ježíbaba, ta byla někde tady, že jo? To nás asi nebude už trápit. Snad. Gilgalion se musí trošku dát dohromady, protože sám proti té armádě nemá sebemenší šanci. Skavení tady řádí, koukám. Haha. Kalida tu řádí. Král Hakoros. Koukám, že Skaveni zabili, ty zničili strážce jihu. OK. Liberáre tady nechali to řádit. Jo, oni šli proti elfům. Aha. To já jsem právě nešel, protože s náma byli za dobře docela. Tak. No dobré. Pojímáme si, co bude dělat Verora. Faithful servant of Althwan, what brings you here? Jo, ale vojenský spojenectví beru i za 730, když jim zaplatím, proč ne? Oni mi můžou pomoct trošku klidně. Při nejhorším já je můžu použít na něco, tím je oslabit a pak je skonfederovat. A je dobrý mít občas to vojenské spojenectví, protože vy je tím můžete taky cíleně nějak oslabovat. Ono záleží, co ta umělá inteligence bude dělat, že jo. Jestli bude útočit teda i proti někomu silnějšímu. Když jako zásadně nemusíte posílat proti silnějším, poněvadž i slabší je můžou oslabit docela solidně. Hele, tady můžeme něco postavit. Jo, dobrý tohle. Tak, teď můžeme konečně naverbovat oslnivou Alariel. Nemůžeme, takže až příští kolo můžeme. Vítám. Tak, a s tebou, holka, mám nějaký, co mám s těma drakama? Všechny draky, OK, to jsem potřeboval vidět. Takže orly draky. Orla draka.
My naverbujeme draky. Dva. Naverbujeme orla a draka nebo draky jenom? Naverbujeme draky. Stromáka! Co bychom naverbovali stromáka? Zbroj prorážející, to potřebuju. Vzbuzuje hrůzu. To nevím, jestli bude... Tenhle nevzbuzuje hrůzu. Hvězdní drak překvapivě nevzbuzuje hrůzu. Sluneční drak. Nevím, jestli verbovat stromáka ještě teda. Určitě naverbujeme... Nechcete moc drahý ta pěchota, teda ta jízda. Ještě naverbujeme... Ne, nenaverbujeme, už nemám místo zase, dobrý. Tak. Jo, a přesně tak, Vojto, i s tím automatickým opravováním různých chyb je to ještě stokrát jednodušší, než to kdy bývalo. No. Co člověk nedělá. Kam ty jdeš, ty parchante? Já tady mám... Kainova svatyně má obranu velmi slušnou, takže ty máš smolíka. My pojedeme sem, tady se vyléčíme. Můžeme verbovat tady. Nic moc. Defender of the Ever Queen. Tohle vyhodíme. Tak, tohle vyhodíme a to bychom mohli dát teda... Ne, budeme ti dávat teďka, nebo ti nepočkáme, počkáme, kolik má 16, takže dva nějaký regimenty. Tohle bych docela rád... potřebuje, abych je chtěl vyhodit, ale nechci je vyhazovat. Spíš předat někomu jinému. Oni jsou docela zkušený. Bych je chtěl spojit a naverbovat třeba místo nich námo se štítem a stráž. Nebo draka naverbovat, ale 6 kol čekat, 4 kola na Fénixe nebo na Stromáka, to je slušný, to už se dá. Dáme takhle. Ty jsi Sparta, vítej, díky za follow, vítej. Thor Unlock nemá úplně nejúžasnější obranu ze všech. No, ono se to odemkne, tam postavíme pak obranný budovy. Nazdar, vítej. Ale, výborně, to chci, tak. Tak, teď mi dobije Thor Dranil mi zničí, tak to je docela nemilé. Thor Unlock musíme ubránit, tam prostě nesmí. Ona může jít pak sem na bránu jednorožců, což tady svedeme docela dobrý boj. Nevím, jestli ho vyhrajeme úplně, protože ona má lepší jednotky, než co máme tady. Ale rozhodně ji bychom oslabili natolik, že to pak dorazíme jednou armádou jenom a snad nepůjde sem, no. Nemá dosah, takže to je v pohodě, ještě aspoň na dvě kola. A jsou tady hradby? Jsou tady hradby, takže taky v klidu. Tak, nás to zase přesunulo jinam. Skejvení se... Ne, skejvení? Jo, skejvení se tam s někým řežou. Klan Rictus proti kultu rozkoší a kovárně. Tak co, zničíš mi Thor Dranil? Zničíš mi Thor Dranil, okej.
Ale prosím, my jsme udělali docela slušný ztráty překvapivě jim. S touhle armádou, to bych nečekal teda. Těm sestrám, ty mají nulový armor, nebo pětkový armor, jenom to je slabota. Do Jurassic Worldu prej přidají Mososaura. Jo, mají tam přidávat nějaký další dinosaury zdarma, nějakým updateu. Dobrá. To, že to plení je docela v pohodě, to mě netrápí. Co mě trápí je, že by to zabral někdo jiný, to by mě trápilo docela dost. To se mi nechce teda moc. Ty jsi se vydal rovnou na boj tady sem proti ním. OK, to je v pořádku, ale to zabereš věci, které jsem chtěl zabrat já. To oko víru, jak je jinak udělaný ta mapa oproti Mortal Empire kampaní. OK, s tebou jsme doverbovali, takže ti dáme všechno. Všechno dostane. A tři regimenty jezdců, dva regimenty těch pěšáků, možná přemýšlím, že dáme jenom... A ono to funguje jako i pěchota dobře, takže to necháme takhle. My máme taky pěchotu. Jeden dáme. Ještě jeden. Ta jich armáda je složená z hodně pěších regimentů. Subject. Azir guides us. Příznivé větry. Making waves. I serve the king. Hezké. Sailing on. Mám dotaz ohledně Warhammer 2, oni odebrali možnost nahradit velitele? Nevím, co myslíš, nahradit velitele? V panelu o info byla možnost nahradit velitele. Wow. Netuším. Princess of the Jo, sakra, jsem zase zapomněl, jsem mohl poslat, možná Lotern jsem mohl poslat, aby mi pomohl s tou Vererou, jenže problém je, že jakmile by se tam dostal Lotern, tak by mi zabíral, what? Jako fakt, nakašlat, tak by mi začal zabírat ty sídla, o kterých jsem přišel, to by nebylo hezký, to by se mi nelíbilo. Už takých mám málo. A Lotern až příliš mnoho. Ale i Vres by se mi docela líbil, kdyby zautočil. Jo, jenže on, nikdo s nima není ve válce, proč já jsem jenom sám chudák jedinej ve válce s nima. Ještě jeden regiment můžeme vzít. No, ale jaký? My budeme potřebovat regiment je za jedno kolo, protože už se mi nechce čekat další kolo. Stříbrné helmy, obyčejný, bez štítů. Čtyři jezdecký regimenty, že by? Je moc. Tři pařáty, taky moc. Čau Radku, vítej. Dáme ještě jednu námořní stráž a bude. A nebo... Naverbujeme
čaroděje, ale... Pro Fénixe doba na verbování jedno kolo. Přijmi ze všech budov, ty zdeš tak, to je hrozný. Tohle to mi nevadí ani, ty Fénixe tady do té jeho armády neplánuju, protože tam bude mít jenom draky, takže to mi vůbec nevadí. Nebude mít žádnej teda bonus, ale jediný bonus je tady odolnost vůči střelám, což je nic, odolnost vůči magii, což je ještě menší nic. Takže na věru, počkej, tady jsou další vlastně, popletený odolnost vůči střelám. Přidává ještě ke všemu. No to ne. To by, aby můj čaroděj přidával nepřátelské armádě odolnost vůči magii, to je docela tragédie. Unavený, to se taky úplně nehodí. Šťoural, to se taky nehodí. Tohle je asi nejlepší. A je to jenom zdejší provincie, teda pokud jsem si všiml dobře. Tak, harmonická konvergence. Jo, dáme všechny kouzla, asi nedáme to. Rychlost to bude na zboji, jo, bude na zboji, vždycky je fajn, dobrý. Rozklikni to, kde vidíš předměty, tak v pravém dolním. Nahradit šlechtice. Šlechtic, který velí tomuto vojsku, může nahradit nějakým jiným. Jo, tak je to tady. Nevím. Jsem zvyklý to dělat takhle už od dob Empire Total War, tak hold, jsem navyklý na tenhle způsob. Pět tisíc. Valin. Kam pojedeš, Valine? No, tebe potřebujeme dostat domů, abys... To je ještě hodně dlouhá... No, tady poklad vlastně. Ještě hodně dlouhá cesta domů. Tak. A s tebou, Natálko? S tebou asi... Co s tebou, Natálko? S tebou může být pokladník vlastně. Vidíš, co blbnu. Ty můžeš sbírat poklady. Ty jsi taková nepoužitelná k ničemu jinému. Tak jo. Takže pravděpodobně nastane útok na tohle, což prohrajeme. Zřejmě tohle se nám nedoverbuje, takže to je krásný. Nebo možná Ivres zautočí na ně, což pochybuju. Ivres hraje jako první, takže uvidíme, co udělají. No neuvidíme, protože jsme mimo. Vans, vítej, díky za follow. Teď jsem se nevšiml, jestli už hráli, nehráli. Co chceš zase? Obrané spojenství, ano. Nechci s tebou obrané spojenství, k čemu? Ivres dělá něco? Něco dělá? Nevím co? Kovárna a kult rozkoší mají konfederaci, to je krásný. Sjednání míru, Lotern, krvavá pouť, nic neudělali. A na mě zautočili. Ne, nezautočili, obléhají mě. Okay. Jo, mimochodem minule jsem se ptal, jak zjistím. No tady to není, ve Warhammeru 1 to je, tady to není. Dokdy budu mít ztráty, nebo kde to je napsaný, kde budu mít ztráty. Ve Warhammeru 1, myslím, že když člověk najel na tohle, tak mu vyjelo, že jo, okýnko a tam bylo napsáno, kdy prostě začnu mít ztráty. Tím obléháním. Tady to... Napsaný není, tady je 13 kol do kapitulace, to je skvělý, ale kdy za 6 kol, za půlku, asi. Zautoč a uvidíš to. Nechci útočit. Máme větší šanci vyhrát při obraně než při útoku. Myslíš,
No jo, problém je, že jste hrál Warhammer 2, tak nevíš. Můžeš myslet, ale nevíš. Víš, co se říká? Jeden myslel, co vymyslel? Oslnivá Alariel, my s tebou potřebujeme, jo, nepotřebujeme, protože to už jsem vyřešil vlastně. Tak, tady je strašně pitomý ten pohyb, ten je tady strašně pitomý, protože to trvá, než se někam dostaneme přes ty brány, tady to tak na tři kola zase. Ty nám pojď sebrat tohle. 5000, proč ne, já se tomu nebráním. Tady je zase pokladů spousta, takže to projdeme. A můžeme dokonce technologii. Hezké, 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 hezké. Přívodly nemáme. Of the Asa. Sice asi nedoplníme úplně moc. Bychom teoreticky... No, teoreticky ne. Nic, dobrý. No jasně, on to půjde zabrat. On, ne, aby by pomohl. Šmit, ale on to půjde zabrat. A já zase přijdu tak o dvě sídla už. A no, ještě mi to přesune sem. Hezké, úžasné, parádní. Tak, volání do zbraně, tvůj spojenec vyhlásil někomu válku. Kulturoskoší můj spojenec vyhlásil válku. Hezký, nemůžeš vyhlašovat válku těm, se kterýma válčím už já? Aby bylo taky docela hezký. Jako teďka popudit si Lotern opravdu nechci. S tím jsem plánoval se tady pobít o Ultuan, ale to... teďka víceméně padlo. Tak, my se budeme muset pohnout chytře totiž, protože on by mohl udělat... Ne, neudělá výpad, udělá výpad sem maximálně, takže... Můžeme až sem, že jo? Jo, úplně v klidu. Tak, akorát teď nás uvidí, takže možná to způsobí urychlení událostí a to, že zaútočí. A to nevezme. Škoda. Natálka. Zase nic. Obávám se, že přijde útok tohle kolo od nich. Že nestihnu tam dorazit. Rictus, co chceš? Jo, mě vyhlásili válku, Rictus, OK, tak jo, beru. Jsi ve válce se všema zešedýma elfama. Nebo aspoň se třema. Dalšíma frakcemi. Takže se čtyřma. A ti mi zase taky, ne, ty chtějí zase mírovou smlouvu. To nechápu, tahle umělá inteligence je úplně rozbitá. Oni vyhlašují válku, pak zase mír, pak zase válku, pak zase mír. A Clarkaron byl zničen. Dobrá. Faithful servant. Určitě. Chosen of Isha. No samozřejmě, že tam nedorazíme. To... Ty vole, to je... aspoň k tomu sídlu. Foolish request. Zrada. Evergreen. No co kdybychom tam dorazili aspoň teda pochodově, on by pak kdyby útočil, tak ta armáda tam bude, přestože unavená,
Pak tam bude. Tak aspoň takhle. Jasný, dobrá. A když na nás bude chtít útočit, tak jsme součástí. Nice. A i přes unavenou vitalitu to bude v klidu. Myslím, aspoň doufám. To uvidíme. Můžeme rituál, ale to teďka opravdu není na pořadu dne, takže přeskočíme, odklikneme kolo a jedeme dál. Ivres zabralo obě sídla, o který jsem přišel, paráda. A temní elfové spustili rituál. A já jdu dělat rituál taky. Jo, takže Norska, nebo Skellingové nám nabízí mírovou smlouvu. S tím ale, že ji musíme zaplatit, jo? Okej, okay, to je úžasný. Co kdybychom si dali tu mírovou smlouvu, ale bez toho, abychom vám platili. I když já těch peněz mám hodně, ale proč platit Norsce, že? Okej, okay, tohle bylo dokončeno. Co teda tady postavíme? Ty vláho, tady můžeme stavět věcí. Konečně můžeme utratit všechny penízky, který má. Oh, Stráž Fénixů, konečně pěchota pořádá, obrovská, nejlepší. Nice. To asi úplně není potřeba. Generované příjmy 500, náklady na udržování pro nájezdníky stříbrné helmy minus 5. Super, to se mi hodí. Zajišťuje posádku, zkušenosti pro stříbrné, nice. Taková special budova tady, to si musíme postavit. A nevím teda, ale co z těchto budov. Z těchto asi nic. Tady už stavíme teda tohle a... Ha, je zajímavý, že tady není ta jednotka vyobrazená, že jo? Tady byla? Byla tady, ne? No to je tady, že jo? A tady není vyobrazená. Ta Stráž Fénixů. Ha! Bug! To je bug! Odemyká verbování, to by tam mělo být to? Aha. To by tam mělo být zobrazený. Co tohle? Kapacita, no my nemáme ty, no my nemáme vliv, my nemůžeme kupovat hrdiny. My máme místa dost, necháme to zatím odemknuté, ještě se rozhodneme, teď úplně není potřeba. No jasně, no, Ivres to zabral, ty vole, jsme o to přišli. Tak, ale tady se rýsuje bitva teda pořádná, takže útok. Tak.